Zdravíčko, vítejte na kanále PIMS. Dneska jsme v Ostravě, máme tady speciální hosty, máme tady Stana a Beďana. Ahoj. Čau. Jdeme na Stodolní a dneska si zahrajeme abecedu. Co to je? Co to je? Dobrá otázka, pánové. Albi? Abeceda funguje jednoduše. My jdeme do baru, řekneme, že chceme drink na A a oni nám servirují třeba absint, jo? A takhle od Ačka až po Zetka budeme do každého baru a budeme si chtít servírovat nějaký drink. Funguje to tím způsobem, že si dostočíme takovou šipku, tak to padne, tak ten drink musí vypít. Ano, tak jsem jsou procvičení, my bohužel nejsme procvičení. Tady se dneska někdo královsky zablije. Já nepiju vůbec jen tak, takže tady jenom protože kluci dojeli, tak jsem si řekl, že udělám tu čest a povolím svůj abstinenci. Každopádně může se stát tou šipkou, že pravdí. Bude ten jeden stejný, takže jo. Přesně tak. Takže může ještě. Takže já jsem docela štístko, kamaráde, takže. OK, každopádně, kdybyste neviděli, tohle je Stan, tohle je Peťan, máte dole byste takových YouTube a Instagram, můžete se tam podívat. Pojďme na video. Yes, jdeme na to. Na Stodolní jdeme brát první bar. My se dneska ukážem. Let's go. Pánové, usednout. První bar. Bastila. Atletická ABC. Atletická. Atletická ABC. Triplín. Kolik je těch písmenek? No 33 to vychází, jestli ne? Bez háčku. Bez háčku. Bez háčku. Řimbabu. Řimbabu. Dobře na to se ptat paní, ať mi dá 4 drinky na A. Uvidíme. Už vás poprosím, dneska máme abecedu. Už vás poprosím nějaký drink na A. Čtyřikrát, ale. Může být. Co vyberete? Prostě drink na A. Nechám to na vás. Páni, říkám na A, paní vytáhla první absolut a potom tam zaznělo něco jako absint. A prý čtyřikrát, takže pánové. Absint, jo? Zprva dáváme společně a... Já se ale bojím, vole. To je snídaně, Ty si vyplakuju ústa ráno. Na tři zimy. Děkujeme. Díky moc. Tak tohle má jako sestře, a jim je to možná sestře. Ale kecáš, bylo to jakýž zelená, to voní. Bez tak objednal zelenou. Než se napijeme, chci jenom říct. Děti, nechlastajte, není to zdraví, pojďme dál. Tak, víte se, jak jsem dopadl. Vypadete jako vy. Jde na to? Na zdraví, na zdraví, pánové. Na Moravu, pánové. Ty vaši pimpsár? Na Moravu. Víte, co to s váma udělá? Já si kouknu tady na pana. Tady na pana. To nie je dobré. To jsme teprve na začátku. Kdo vymyslel tu zle zračku? Je, už to v něm rufluje, vole. To jsou dračí slzy toto. Dračího penisu z Dalinovi. Serus. Pojď to hoši, no. Hráči. Toto je tak nevidíš. Pojďme dál. Další drink, pardon. Další, roztáčíme. Máme písmeno B. Ne, co je od B? Všechno, co je od B, je dobré. Vždycky, co ti dá, prostě. Jo? Tak se musí jako zeptat. Řekni něco na B. Tak jdem na to, jo? Točíme. A je to tam. Ajajajajajaj. Kamaráde. Kamaráde, to je zlobota. Nebe to zlobota. Tak, utíkej, pane. Prosím, drink na písmeno B. A kdybych vás poprosil kolu k tomu, nebo něco máte? Pí, jak to dneska dopadne? No, vy dopadnete špatně. Ale abysme to nezakřikli, Peťo. No. Šipka rozhodne. Bomba, děkuju. Já jsem zálen, tak jakože do placu. Mám becherovku, nevím, co to je. To je dvojtiák, ne? Zasraný. Jako tady se nešetří, Ostrav. Je. Vole, co to je, kámo? Je poctivej. Uuuuj. Tak pojď. Na ty Vánoce, pán. Maršal. Maršule. Slibuju, že proti tomu absintu to bude jak pokojíček. Pokoj v duši. Vymalovaný. Nový. Je to nějaké vymalováno dneska. Uuuuj. Dobré. Teďka je ABC, takže C-čko. To je bude víno cigánek. Pán cigánek. Naše limitovaná edice, můžeš nakoupit. Tak. Tak toč. Sténa Peťan, tak jdem na to? Točíme? Točíme. Teď bude vysvobození, ne? Takový. Teď si každý pefingo cross. Dej mi to. O, oh, Peťan. Jaj. Toho já se nebojím.
Už toho vyžral tu ruhličku po cestě. A schutí. Aj. Jo, vínečko to je moravské. A teďka Dčko. Panečko? Na Dčko bych se rozhodnul. Dčko, žádný chlap na Dčko neznám, tak řekneme, dej co máš. Toč to, toč. Roztočte to! Peťa! Dčko. Dčko. Má tam vletět. Dej co máš. Máš říct, dej co máš. Je to strašně nobl. Zdravíčko, prosím vás pěkně. Dáváme dneska atletickou abecedu, chtěli bychom něco na Dčko. Co jsi dal, Peťo, teda? Řek Daniels. Na D, Daniels, vole. Dej Daniels, D. Uznáme to. Jdeš. Duhovem. Tak borci, co jsi to dostal? Dčko úplně že Jack Daniels. Aj, pěkně. Takže Jack Danny. Paráda. Páni, máme čtvrté písmeno za sebou. Moje oblíbené Ečko. Ečko? Ečko bude co? To bude party. Ne, říkaj, jsme alkohol. Jde za to. Joj, more. Já už nechcu. No a teď já mám říct, more, dej mi Ečko a dostanu rovna. Můžeš říct třeba, co by zahrálo i Eskimáka. Eskimo. No chodíme, to je taký orlek, no kude. Vždycky se otevře a dojde jiný. Škoda, že nepiješ, co Míšo? Tyma, jako, když to vidím, jak bych dopadl jak vy, tak jsem docela rád. Vidím, jak by se možná teda za chvilku. Víš co, tak pojď klastat s náma, pojem pěšky. Jo, no tohle je jako náš řidič, to není jako kameraman, ale spíš řidič, jo? Krásný pátek. Takže shoutout, dejte Míšovi follow na Instagramu, yes sir. To nám uteklo naši kámo asi v hlavu. No, fakt? To nám stále 5 minut na nic. Nechtěli nám objednat už, lebo jsme otravní šu. Máme z toho videa. Nevyšlo asi na hajzl, nebo tak jdem dál. Takže jiný bar a Ečko. Tady nekřič to Ečku, more. ještě, že těch barů je tady tři brdele. A krásně nám k tomu aj sněží. Jako to počasí pak tady šlo. Pobudové, vole. Tohle vypadá punkově, jak debil, vole. Harley Retro Bar, kámo. Já se zeptám, jestli můžeme víc natáčet. No tej se. Zase jsme tam poslali toho největšího podivína. Podivína. Už je všechno, co hrnul hráči. Doufám, že i ona. Dobrý večer. Takže co jste vymysleli, kluci? Když objednáme toho povíc, jo? Objednáme teďka zrovna aspoň 3-4 panáčky a bude to tady sázet. To má trošku tempo, že? Jde nekvěde. Tam nějaká tequilka. El Toro, El Paso, more. Tážo. Potom je tam na F, říkám, máš tady taky zprostce pití, jak je Fernet. Finlandio, tak to bude Finlandio, vodečko. Původně. A potom na G bude Gin. A Gordon Gin. Double G. Ty jsi Ačko. Ano. A to je tady ta tequila. To je El Capitán. El Chapo, more. Tak, El Chapo. Ečko. A je to vůbec koupus. A to ty nemáš nic, který je skurko. Je to prostě. Nekecej do toho abstinente, vole, tam jsou ty hořčiny, vole, když to A tohle je Hennessy, netka na H. Dáš telefon a roztáčáme. Já chci zatočit. Tak pojď. A to teďka co bude? Finská. Roztočte to. To je spíš albino. Ale kluci, nebudu sračka. Tam po ledovicu, jak na Titaniku. Ahoj Leonardo. Marcello Malinovský. Rešulne. To je můj. Jako to nemám vlastně úkolem kopat, ne? Ale to a jako není to úkolem, ale on to chtěl, říkal. Můžeme na tohle počítat zbytečně. Dobré, další. A to je písmeno G. G. Gin. Máme tady, jo? Gino. Dobrý dál, no. Dobrý dál. Gordon Gin, Peťo si na něj udělá laskominy. Ne, ne, ne. Tady to pan Štístko. Přitahovat čipek. On je tak hot, že aj ty šipky bude vrlo. Aj, pořádně. Ještě tam máš zbytečka. Ještě to nechte ho zahrát. Kamaráde. I feel you. I feel you.
jaký máš čas. Tak jo, vole, jdeme dál. Stane, když přichází ten dražší drink. Točí. A hele, budeš se chlastat, hele. To je flexor, se teď, já mám štěstí. Štěstí máš, pokud se chceš napít dneska. Pani, řekni si před tím, co chceš, aby ti to pozbudilo a kopni to tam. Já bych chtěl kolu, ej. Tak a kopni to tam. Co s ní? To je hnus. Je to dobré, čo? Jakže se cítíš, pes? Je kus hovna, kámo. Ale přemýšlím, že to udělám jenom, dám si prsty, dám to ven a jdeme dál prostě. Dokud se nestane do oběhu. A ty prsty si strčíš kam? To prdělo, ty. Dobré, pánové, máme tady ch. Co jste našli za drink? Já jsem našel Čugivaru. Čugivara by mohla být, ne? Rumíček takový. To byl nějaký diktátor, ne? Ano, on zabíjel lidi, ale jakože tak ten nebude dobrý dneska. Aby nezabil mě dneska. Koho dneska zabije Čugivaru? Tak. Já se kámo úplně modlím jak debil, hej. No. To je ti dobré. Daj, že bych se Čugivara. Počkej, objednáme zase toho více. Jo, jo. K.I. I je K. Ičko dáme teda jirskou whisky? Jirskou whisky, ano. Okay. Takže teďka bude I, jirská whisky, ne? Jirská whisky. Kámo, fuck you, fuck you. To jsou fakt nejhorší, máš strašně chybí. To jsou dvojkáři, za to tady ještě poukáři, tady ještě máš. Jak ti to hromadí, nemáš tu poruchu hromadění. Dáváme další pane. Tak a to bude je jako Jägermeister. Je jako Jägermeister. Je to čistý? Nebo požaruješ na to? Ne, dobře, já se tomu postavím. Káčko, ano. Degustantský. Krásně postavím. A to je dobré docela. Hele, nesej to, já ti pomůžu s tím. To nesí. Aj. Nádhera, nádhera. Tady jsem dneska krásky posedaný. Je chutná, jo. Jako silné, ale sladké, jak přece. Možná vaši diváci neví, že Petr, když pije tmavé, tak a na druhý den to teče ty kutě ze zadku. A jak to tam vešlo, tak to vyleze. A co znamená, když Karla přestává mluvit? Paně, ako vám je? Cítím se jak sněhová vločka, anebo plastový sáček ve větru. Nechávám se urážet. Jdeme akorát teďka si asi pro nějaký jídlo, pokračujeme dál a pak doberu za naším kámošem. No já jsem úplně vovnek, vole, že jo. A kdybych chtěl, tak tady máš pročištění domovních odpadů, takže by byl problém s těma hovnama. Nedáme teďka třeba kebab. Jako, já bych dal něco, jakože... Nějaký menší. Zastavili jsme se v kebabárně a dáme si něco na posilnění, protože já to trošku nedávám. Já si nedám, já už jsem dneska kakal. To je pornografie, to je. Já jsem nechtěl, já jsem mám pivo potom. Co jsem dneska? Víš, hlavní postava. Ale hej. To mě to udělalo dobrou symfonii v puse, ty vole. To mě to zahrál orchestr. Jak je dokurovaný. Vymyslel. Tady to dává K jako kebab, lebo... Takhle tak klasické video z Petra, ano, víš co? No, vole. Jo, no, akorát, že je 7, vole. 7 večer, vole. Tak, a my jdeme dál. Jo. Dali jsme kebab na posilněnou, hlavně tady tenhle člověk potřeboval na posilněnou něco. A pokračujeme dělej, takže uvidíme, jaký písmena, jaký drinky a jaký lidé nás čekají. Kamže teď, tak, pánové? Jdeme do High Five baru, to vlastní Hanka Gelnárová, takže jdeme mi pozdravit a jdeme si tam dát pár drinků. Pohanka Gelnárová. Když jsme na té studu. Pohanka. A počkat, dneska slavím 2 roky, to zní baru. A už tam vidíme. High Five. High Five. Tak kdo je vás nejvítanější, běžte první. Ahoj Hanka, ahoj, čau. Nazdárek, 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 ahoj. Kruci, no já vás zklamu, ještě my to tady ještě doděláváme. To máme to načkáme. Tak jako pro vás, jo.
Takže tady hezké, máme moc pěkné. Teplůčko tu je. Happy birthday, takže ty dneska máš druhý rok? Jo. Boží. Co máme za písmenko? Teďka poje. K. K jako Karlo. Nejlepší pro vás a nejlevnější křídla máme tady za 35 korun. Tak dáme křídla. Vyber jednoho z nás, komu ho naneš ten drink. Kdo si ho má dá? To je tvůj výběr. Každý dva. Fakt, ale to business, je, pánové. To je půlka, jenom to není ani celý panák. Tak to dáme, kam už se jí tady tak daří, vole. My jsme to tady otevřeli, jak bychom tady byli tam nejistě. A já jsem to půjčil tak, a já úplně ještě není otevřenou. A potom jsem mě viděla, říkám, tak jo. Ještě školský párej, co hovorej a ulice. Narovolí, zvalejte, šupe se modrá. Tak kluci dneska zavítali k nám do Ostravy, do High Fiveu. Dávají si tady, chci si dát křídla, protože máte k. A nebo řecí. Ale chtěla jsem vám říct, že když budete v Ostravě, tak se za náma určitě taky stavte, zapaříme, dáme nějaký drink a budu se na vás těšit. Vydražte sem. Yes. Sout, jdeme na drink. Stříhač si užije, hoši, jako to. Co se z toho vykouzli? Jsme K jako křídla. A dostali jsme dva panáky, dostali jsme všichni. Bohužel, musíme jít na to, jdeme na to, pánové. Maršal Malinovský. Prešulli. Prešulli. Jsi střízený. Pohodička, ne? Ježiš, to je paráda. No, jsem vám to říkala, i čtyři byste zvládli. Tak, el***, to neskoušej, kámo. Ty... Oh, čtyři šrámy. Kámo, ale... Tak jsi další, můžeš si zapisnout. Jo? Ale tak toto není možné. Já se obětuju a dostanu koně. Legendáry, jo. Kolikrát teda? Jednou. Whisky zvedem. Prosím. Musím rád písmeno L, pánové. Legendáry, jo. El Paso. Legendárna. Je tady se to když jmenovalo El Paso. Fakt? Písmeno M, nečekáme, pokračujeme. Takže kdo z nás bude? Peťan, mocem, potem. Mko bude Mauritius, to je drink. Hanka nebo Míka. Tak pojďme, tak. Aj, Stanley! Kdo si to řekl, ten to má? Je tam kapitán, kokosový sirup a taková modrá p***ka, ananasový džusík a to je ombre z toho takové krásné barvné. Těším se velmi. Právě teď můj track nějaká doba přesáhlo 500 tisíc, tady se přesáhlo 750 tisíc. Díky moc, že jste splnili můj Spotify, děkuji mnohokrát lidi. High five! High five. Já jsem fucky nepevný. More, ale co to točíš, kámo? Tak, teď nemůžu být. Ale mě ještě nepřijeli to ovocíčka. Nevadí. Bude ještě mít bez ovoce. Já si na ovoce nepotupím. To jsi nezatřepala. Já už to mám hotové. Tak ještě jednou pro kameru. Boží, díky. Jo, ty, no tak to je top. Kamaráde, ale ty máš zatím největší parádu. Ty jsi vlastně jako by vyhrál. Vítěz dnešního kola. A co ty jsi teďka na Mauritii? Komo, já jsem na Mauritiu. Mě už jenom kafičko. Už tomu chybí jen pomerančík. Zabrčálník. Teď tahá to ne, počká. Tak tady máš plastové. Jdeme jenom tahá. Ajajajaj, takhle podporuješ plasty, jo. Ne. Pane, jaké to bylo? Úžasné. Jako na Mauritiu modré. Děkuji ti. A 105, prosím. Jak vždycky zkasíruje. Dopit toho zkasíroval. Co máme dál? N. N nemáš? N jako nealko. Zbytek nejde. Nealko bíra. Má jediné nano, tady máme vodku Nemirov. Aha, to je... Pomerančová anebo s pepřem. Souhlasíme. Jo? Takže jednu, jo? Točíme. To, jak točíme. Usaďte se na své, vole, místa. Stanley! Já jsem to tušil, já jsem měl ráno také svrbění, říkal jsem si, hoď se Marot. Se na ně. Ne, já jedu. Jak budu vypadat ráno, Marot? Písmeno N. Věrem sláva. Nemirov. Ty budeš dobrý. Počkej, už Nemirov jsem N-O. O, O-P. O, tak se na O. Omega. Jo, Omega, no to, má, to je tequila zlata. Aj, nice. Ne, počkej, to, aj, fakt? Tohle nesmí padnout na mě, a tequila nenávidí. Já miluji tequila. Kámo, já po tequila tancuju. Já v ní bleju. Omega bude tequila zlata. Už já už s váma asi nechci ani hrát. Já už s váma nechci ani společné. No, ale běžte do kanalu. Já chci do jiného baru. Tady je
cinknutý. Jsou zaostřený, kamaráde. Jako... Cuklo to s ním jak s pelikánem. Jak s pelikánem. Jak je to je? Že prý ještě jeden. Druhý, prosím. Výborné. Ještě dva káři, dá se. Ne. Tak jo, máme teďka tady poslední písmeno, pánové. Posuneme se dál, co říkáte? P, pečko. P. Pervitin? Tak jo, a nebo Pele. Roztočíme písmeno P, jdeme roztočit. Já jsem tady v úhlu 90. Já už nechci, to nemůže být pravda. To nikdo toho nepil. Kájo, zvodu, Kájo. Hele, poslouchej, už by mohl pít třeba ten Albert Einstein. Dívej, jak má suché rty, jak se je maží furt. Pír a na scéně a Kajus bonus. Písmeno P. Ty. Až do dna. Ty. Až do dna. Já to taky chutnám. Tady se nehulí, tady se chlastá, kamaráde, chlastá. Otázka zní, pánové, chceme poslední drink tady nebo pokračujeme dělej? Ještě jeden. No tak vy nepojďte tamto, ať vypije ten svůj, vole. Hej, tady nehrajeme na minutky. Kajus bonus. To bylo očko. Pečko. Kve. Ope kve. Kve musí být potvrzeno jako quattro, jakože o všichni čtyři si dáme panáka. A brejdle výběru. Aha, tak nevím. Necháme to na tobě, hele. Fakt překvapení úplný. Překvapení, já neříkám nejdražší, já říkám překvapení. Dobré. A nejlíp jako průhledné. Prý, vybírala prvně tady a potom, jak jsem řekl, že cokoliv, tak přešla k tomuhle baru. Nevím, co to je. To jsou VIP flašky. Aj, aha. Tak, prosím. Hledátro formáči. Pánové, to je Greatus. Tohle je na kv. Ano. KK Quattro. V jak Quattro, tak je pro všechny čte, Anka vybrala. Pojďme na to. Já myslím, že super. Kvituju. Už má svůj vkus s těma... těma... písmenkama. Co tady vidíme? To je nedopustej. To mu se říká nejlepší kamarád. Nenechá on ve štychu samozřejmě. On mu to podrží. Zápitek. Tak. Sajty, aristokratický vepři. Už nechci. Chudák. Už jsou úplně vyplý. Hoši, high five. Jediný bar, který má tržbu 3000 ještě před otvíračem. Děkujeme za tržbu, kluci. Pohostila nás velmi dobře. 10 z 10? Asi jo. Já jsem ji zaplatil, ale... Kdo se objevíte v Ostravě, tak navštívte tady high five. Ej! Vezmu vám každou korunu jako nám. A... ale okay. Nechoďte na záchod, prosím. Navštívte high five, je tady boží. Díky moc. A volíme, proč jim dělej. Čau kluci. Čau. Teď jsme byli v Hi-Fiveu a teď jdeme do Nargy baru, kde máme reálně rezervaci ze všech těch barů. A tam nás čeká můj kamarád Kale, který nám umíchá zbytek drinků, takže jdem to dojet, kamarádi. Takže dole. Se líbí, jak to říkáš strašně, vole, jako... Jo, dám to. Jo. Nemyslím si. Hurá. Pojďme. Toto nie je normálne. Toto nie je normálne. Tohle je ta rezervace tady? Super, děkujeme. Další bar, další drinky, let's fucking go. Takže my jsme vymysleli tak, že dáme na R 1 Radegast 12 exnout to nebo to vypít v co nejrychlejším čase. Prostě najebat to do sebe. Dobré, Míšo? Dobře, to je jedna Radegast 12. Děkujem. Radost točme, kolo štěstí, pánové. No, děkuji vám. Já jsem na takovou žízenku. Jesus mě má rád, kamo, Jesus je krvá. Jesus je spása. Tak, R jako Radegast 12. Čadik. Na zdraví. Salam alaikum. Kamo, ta kamera je šílená. Dobře.
ještě prodat? Ne. Protože ty kamery tady já tady podávám životní výkon, když si kameru. No tak krásně. Tak a teďka S jako... STN? To jsme si mohli dát. Stenshot. Stenshot. Stenshot znamená dát pedáka ze stena. Dáte to z mezi půlky. V té prdeli bude zaražený panák. A jdu do toho. Ty ho vezmeš do darmo. Hoši, ale legrace by byla, kdybych si to vytáhl já sám. To úplně nevím, jak bych dělal. Pokud tady seš novej divák, tak tohle je hodně exkluzivní video, který jsme si řekli, že na konci roku uděláme. Takže dole máš červený tlačítko a zvoneček, pokud tady padne 20 000 lajků, tak se Stenem a Peťanem uděláme za 20 000 lajků uděláme další video. Let's go. Tu, pims. Čipka. Čipka les. Já ti říkám, že já mám v kapsi magnet, ty Ty máš tu celku jako vychýlenou. Chlapče, máš tady S-ko jako strawberry gin. Tak daj si to. To je strawberry. Poši, mám ti na majca. Tak jo, hrodu další písmeno. Co je po S? ST? ST? Podem si telefon. Jako Tutankhamon na pořádné. Tutankhamon. Pojďme ho vykopat. Téčko, Tulamort. No, to bych nerad. To bych hodně nerad. Kluci, já jsem nepil skoro celou hru, tak klidně si dám s radostí. Zar. Ne, jako Tulamort. Maršal malenosti. Prašul. Dobré, říkám si jsme na U. To bude? Na účko nic nemáme, jo? U. Pánové, já bych se domluvil na jednom. Ulej, co máš? Ulej, co máš? Ulej, co máš, to je dobré. Co zbylo, vole? Takže pijem na U a my bychom chtěli, aby si ulela, co máš. Ulej, co máš? Ulej, co máš? A kdo to má pít vůbec? Aha. Točíme. Točíme. Štístko. Tohle je přímo naše Nargibarová limonáda, kterou jsme vlastně vymysleli my jako podnik. Nádhera. Tak dávej. Polovno vypil tady abstinenci. Náš chlapy rychle málo baterky, vole, ty mu tady ucuckáváš malá hodno. Teď to je hrozné more. More, kdo se na to má dívat, vole. To musí hvízdat. To musí štípat. Kájo. No, doraž to. I watch you, man. Potrouci. To je ono, pojď, saj ještě trošku. Podáš celé. Kamarádi. Challenge trošku, kámo, to nezamrážím. Kamarádi. Vole, že točil jsem video ze stříle. Ráno dojdu a v pohodě vypláznu si jazyček doma, ale ani kámo, musí být úplně na stračky, rozumím. Jinak, vole, náš signature bude úplně já to nemůžu dovolit, já jsem autorita na internetu, hej. Jsi moje mamka autorita na internetu, hej, ještě jedno. Já udržím, mám ty držby. To je ono. Lopra sajtové jméno. Pojď ještě. Ale ty ješ. Dělej. Jakurková voda, to by vypila můj pes. Můj ježek bodne na ty. Jsi zvát, no, dobré. A jdeme dál. Další. Já jsem ztratil veškerou hrdost tohle video. Jakou naopak jsem nabil. Zapevnil tady můj kamarád barman. No, tak to říkáš už 2 hodiny. Já vím. Sněhovávání se to Vánoce a tak. Santa Claus jede na saní. Čus kámo, Albi, čus bro. Čau. Umechej nám něco, brácho. Ty už jsi byl na Michali, ale kámo. Máme posledních 5 písmen a teď se nám bude věnovat můj kamarád barman Kali, takže máš ho v popisku videa. Napíchá nám 5 posledních drinků a zakončíme to. V Ostravě na Studolní a nám umíchá 5 finálních drinků, kterým to zakončíme. Takže let's go. A ty čekáme, až buzerant.
Čau, já jsem Kali, dneska klubu dělám osobního barmana a doufám, že mě budete sledovat, tady bude Instagram Kali, jo? Yes. Jsme tady v baru Nargy Bar, tady pan majitel nám to dobrovolil, takže shoutout Nargy Bar a ten klukům vymyslet nějaké drinky, co jim bývají na abecedu, to znamená V, Y, Vojte V, Z a X. Yes. Já se na to domnout. Teďka roztočíme všechny písmena. Každý, kdo si dá panáka, dostane všechny panáky na stůl a dám to vypít. Okay? Okay. Okay. Peťa má co? Půjčko? Dvojte V. Úpice. Charlie Chaplin. Charlie to? Charlie Chaplin. X to máš? Peťa. Y. A Z. Zetko. Váno, Albi. Každý má prostě jeden drink. Je to agresor. A Tomáš nám teď dává zbytek drinku. To zámer, kámo, to je nádhera. Takže. Máme tady vodní svět. Vodní svět. Čin. Pak máme tady Jojo. To jsem já. Y. Yes. Pak máme Wolfsteina. To je takhle. Vojte V. Tady je Zlatonka. Já jsem Zetko. To má Harryho Pottera. A tady je Xoxo. Xko. Peťanku. Xko. Méně Google Quick, chlapci. Je to na vás. Díky moc, šepe. To je frajer. Děkuji. Frajer, díky moc, kámo. Díky. Máme tady poslední písmena. Živio. Osio. No galista. Poslední a jsme ready. Tady je plus jedna. To byla V. Dvojtebe. Tenko, dávej. Dokud tam nebudou sněhový koule. Se to vysál jak kůžu. Pánové, já jdu na hejtě. A tak máme dobito, asi držáci zůstavy. Velmi dobrý výkon, musím říct. Děkuju. Nečekal jsem na studenta. Velmi slušný. Srkávec. Máš ještě něco, brácho? Tak já zdravím všechny pimsácké odběratele. Doufám, že nejste na drogách. Zdravím střihača, který si s tím musí jebat. Sledujte kanál. Hlavně toho editora. Hlavně zdravím toho editora. Sledujte to video. Mám vás rád. Čau. Ty jsi to dívat, každopádně, dejte se follow oběma, tady jdeme to. Tady se dorazíme, ale úplně to máme na stůl. Tak tam budeme v pohodě.